Dobre, dobre. Takže pred kamerou máme Davida Mrázka. David, ahoj. Ahoj. A pre ľudí, ktorí Davida nepoznajú, pretože David je v modelárskej komunite pomerne nový, aj keď modely už robíš, ak sa nemýlim, my sme sa videli v roku 2013 alebo 14, prvýkrát asi 13. Myslím, že to bol rok 2013, to znamená predtým nejaký dva roky, takže dejme tomu od 2011. Ja ťa vnímam teda veľmi intenzívne, pretože ty si modelár, ktorý spravil za posledné roky podľa mňa jeden z najväčších progresov v Československu. Ja som dneska mal možnosť vidieť modely len tak cez objektív fotoaparáta. Musím povedať, že tie tvoje modely, tak ako vyzerajú dobre na fotkách, tak vyzerajú v skutočnosti. Moc ďakujem, neviem, čo na to mám říct. Moc ďakujem. Za málo. Keď si sa začal tým modelom venovať, čo pre teba bolo to také, a nie že motivujúce, ale to také stimulujúce, že ty si v relatívne krátkej dobe sa dostal na pomerne vysokú úroveň. Za čo tomu vďačíš? No, určitě kamošům, určitě kamarádům z klubička, protože motivace byla největší vlastně od nich. Díky nim jsem se k tomu tak nějak dostal, oni mě nasměrovali, oni mě pomohli ve všem a radili mě, takže musím poděkovat hlavně jim. No a nevím, co k tomu dál jako říct, hlavně kvůli nim, hlavně díky nim. Já jsem si všiml, že ty se věnuješ převážně modelům bojové techniky. Plánuješ do budoucnosti a nějaké jiné kategorie modelov, alebo chceš zůstat při tomto? No momentálně se začínám trošku hrabat v letadle, když to tak řeknu, neohrabaně. Takže zkouším nějaký letadla, mám tam něco ve čtvrce, něco v 72, zkouším, protože když jsem byl malej, tak můj otec byl modelář a ten lepil hlavně letadla, takže já jsem už, když jsem byl malej, než jsem začal papírový modely, tak jsem lepil plasty s ním, nebo spíš jsem koukal na něho a snažil jsem se mu nějak pomáhat, takže těm letadlům mě to táhlo, tak jsem říkal, po nějaké době se k tomu zkusím vrátit, uvidím, jak to dopadne, ale musím říct, že jako letadlo mě určitě nějakým způsobem táhnou. To je zajímavé, protože já mám rovnaký momentálně stav, že kupujem lietadla, zatiaľ ich nerobím, pretože po tých modeloch bojovej techniky je to trošku problém. Tie lietadla sú v tej konštrukcii inakšie, ale takisto aj ja musím povedať, že tie lietadla majú svoje čar. Hej. Dobre, ja som uverejňoval fotku tvojho pracovného stola, myslím, že mesiac alebo dva dozadu v časopise Modelár. Ty si mi písal a bol si rád a na mne písal aj Indro Štěrbáček. A on pozeral tvoje fotky a povedal, že mám pravdu, že si vynikajúci modelár. Takže čo hovoríš na toto, na také slova chvály od pána Štěrbáčka? Tak samozřejmě mě to hrozně potěšilo, byl jsem hrozně rád. Když jsem se to dozvěděl, protože samozřejmě kluci z klubíčka, kolegové, tak ti samozřejmě na to hnedka reagovali. Jak to v takovým chlapským kolektivu chodí, tak samozřejmě jsem si něco vyslechl, že jo. Ale byl jsem jako rád, bylo to super, bylo to pro mě, měl jsem radost. Kor, když to bylo vlastně od Jindry Štěrbáčka, od Jezevčíka, tak to kor je to přece jenom šéf-redaktor modeláře, nějakou řádku rad se tomu věnuje a asi ví, o čem mluví, takže určitě jsem byl hrozně jako potěšilo mě to. Ja som si všimol, že okrem vysokej kvality tvojich modelov, tak prezentuješ sa aj kvalitnými fotografiami. Nerozmýšľal si nad tým, že by si nejaký ten model alebo stavebný postup uverejnil alebo si ho ponúkol Indrovi do redakcie? Přemýšľal som o tom, pokusím sa. Uvidím, jak to vyjde časově, určite mám nieco v hlavě, chtěl bych nieco skúsiť, vyskúšať, jestli by o tom měl zájem, určite do budúcna vyskúšim. Skúsim tú možnosť. Tak ďakujem ešte raz veľmi pekne, nech sa ti darí, nech tá nádielka tých tvojich modelov neustáva, aby sme ťa videli na tých súťažiach stále a predpokladám, že si dneska nejakú cenu dostal. Tak gratulujem aj k tomuto a šťastnú cestu domov teda. Ďakujem pekne. Ďakujem moc. Ďakujem moc. Ďakujem sa.